Přátelé, vítejte zpátky v panství rodu de Asty. Pokud se ptáte, co měla znamenat taková ta chvilková tichá momentka, tak jsem samozřejmě zapomněl zapnout mikrofon. Jo? Nebudu vám tady věšet bulíky na nos, to se stalo. Pak jsem zvažoval, že začnu úplně od začátku a vystřihnu to, ale pak jsem si řekl, že to bylo moc vtipný, než abych na to zapomněl a nechal to jen tak bejt. Takže, co nás dnes čeká? Křížová výprava skončila před nějakou dobou, v zásadě úspěšně, protože Adelchis musel konvertovat zpátky ke katolictví. No a naše země svým způsobem docela vzkvétají. Je možná otázka, jestli bychom neměli v Montferratu postavit špitál brzy, poněvadž jak tak na to koukám. No, tak tuberkulóza se šíří Itálií. Když se na to tak hezky podíváte, tak to je dost velká epidemie. A naše země sice zatím nezasáhla, ale to neznamená, že k tomu nedojde. Oh. Tak, Vratislav. Od koho je Jo, od Kláry. Jo, jasně. Což byla manželka Abondanácia, jasně. A teď má novýho chlapa, což je Ojíř Jankovský s Vlašimi. Ale... Zajímavý. Ačkoliv ona je teda v Těšíně s manželem. Tak Vratislava nechala na výchovu u nás. No tak jako... Hleďte, proč ne? Myslím, že Antério ho stejně do jisté míry považuje za blízkého příbuzného, tak s tím asi problém nemá. No... Já si myslím, že pro Antéria je důležitější ta společenskost a že by ji měl mít i Vratislav. A pojedeme s ním na diplomacii, tak. A že se tak blbě ptám? Abundancio je otec a jak to s ním bylo? A ona byla jeho milenka, už chápu, jasně, no to nevadí, to jako se stává. Tak, Enzo, to je Antériův, myslím, nejmladší nebo druhý nejmladší syn. Už se v jeho synech neorientuju, to vám říkám na rovinu. Toho budeme vzdělávat ve válce. Jo, koukám, že Simone to už vyrostl a chce Adelási za manželku. To určitě, to chce. Nádhera. Tak, králi, a kdo je teďka tvůj tchán? Co? No, myslím si, že já. Tak, dobrá, to není tak zlý. Koukám, že i ta epidemie už ustupuje. Heleďte, vzato kolem a kolem, nemáme se vůbec špatně. Oh, copak? Pohan u dvora, no tak jako. To přece nebereme. Arnulf je, myslím, ten pán, co nám ho poslal papež, že jo? Kdysi. A nebo jsme nakonec toho chlapa... Ne, neudělali. Lučino byl nějaký náš místní, že jo? Šlechtí... Oh. To se mi nelíbí, teda koukám, že o... Lučinovi dost panují zlé pověry a zprávy. Je to sice možná dobrý doktor, ale toho nechcem jako kaplana. To si radši vemem Arnulfa, to je aspoň zbožný člověk. A určitě bude lepší. Víš co, Arnulfe? Tady máš i peníze, ber to jako malý dar církvi. A Luitfred nám nic neudělá, toho nemusíme nějak tady peskovat, to si myslím, že je úplně stejně línej člověk jako jeho táta Antério. Hele, Abundancio, to je... To je další bastard. No, dobře, tak jo. Co s tebou, chlapče? No. A jo, mohl by ses asi přiženit Modeny. To by přijde jako docela dobrá věc. No, prosím. Tak, hraběnka z Modeny. Jen do to. Hlavně nevzít matrilineární sňatek, to by tam bylo dost zbytečný. Tak, Antério, ou, je nemocnej. No, tak to snad nějak zvládnu. Jak tak na to koukám, náš lékař teď není úplně spokojen. Já se mu zas tak těším. Hele, tady máš prachy a trochu se vyklidni, jo? A zkusím léčit. Tak. Vratislav, ne. Vratislav moc dobře nevyrost. A ještě k tomu má rád.
jako... Nemáme nic proti domu Bonifáci, ale... žij si svým životem, no trošku si mě zklamal. Peníze na kulturu, no to je... Tak, Lutfredo. Aby se nám Lutfredo nezabil dřív, než vůbec usedl. To je vždycky trošičku problém seniorátu, no a tak člověk nemá na výběr, no co pak? Heleme se. Vidím správně, že se nám na Krymu usadil kdosi. Tady. Maďaři, Arpádovci. No, tak proč ne? Koukám, že Velká Morava stále žije. V Rusku se to řeže jako vždycky. Ale Ugrofini se nějak sjednocujou. Ve Franské říši občanská válka. Husajnovci si žijí, ano, dobře. Tulunovci si žijí dobře. V Abysínii je bordel jako vždy. Abásovci, Safárovci spolu bojujou. Byzant z toho moc netěží. No jo, klasika, klasika. Tak a vraťme se zpátky do našeho malého koutku světa. Trogodorio a Lutfredo se nemají rádi, no tak je snad usmíříme. Jo, a povedlo se to. Cože? Pašeráci. Kvůli Andreovi del Aquino. No tak to teda nechcem. Potřebujeme novýho stavarda zjevně. Koho vezmem? Aha. Jo, to je problém. Tak asi nevezmem nikoho. Poněvadž starý Andrea je pořád asi ten nejlepší, co ho můžeme mít. Jaké pak to jsme válce? Chtěli bychom koukám být Veronu, ale jak tak na tam králi Simonetovi to moc nejde. No, mohli bychom mu poskytnout 1500 mužů, tomu nepomůže. Já myslím si, že bychom se nutně měli cítit nějak extrémně loajálně. Takže asi tak, no. Asi tak, tuhle válku si myslím, že si může království dovolit prohrát v nejhorším. Tak, Antério je syn. Jo, tohle je nejmladší syn. Jo, počkej, on má dva syny Antéria. Ježiši. Takže starý Antério po sobě pomenoval dvojčata. Vidím správně. Ano, dvojčata. No dobře, tak jedno dvojče budeme vzdělávat. V diplomacii na to má nadání. A druhé dvojče Antério, to byl asi ten moment. Jak jo, to je dobrý. Mu řekli, pane, máte syny Antério. Syny Antério. A protože prostě zrovna byl pán trošku ožralej, tak si řekli OK a nechali to bejt. Tak Antério, chlapče, pojedeš do biznisu. Tak. Hele, tě to nevadí. Lidí jménem Antério nemáme v rodu dost. Podívejte se na ty všechny příbuzný, Ježíš Maria. Kdyby ještě stihnul... Kdo je nemocnej? Lutfred je nemocnej, Ježíš Maria. O, rakovina, no tak to ne. Aspoň malá léčba, tak to se bojím, že chudák Lutfredo se asi nedožije už trůnu. Je, Trogodorio umřel. Vyblil se až do smrti, no tak to se stává. Dokonce i v tak dobrých rodinách, jako je ta naše. Tak, když jsme u toho, těžká pěchota. Ano. Městská infrastruktura, ano. Dobře. Šlechtické zvyky, lidové zvyky. Majestát, nádhera. Tak, technologii jsme trošku konečně posunuli. A jako dobře, může být hůř. Tak, tohle je tehle Antério. Ježiš, to nevypadá dobře. Dobře, že ho dáváme k válce. A Odalric ho má vzdělávat? Jako... A počkat, ale to není náš Antério, to je jediný Antério, že jo? To je... Lutfredův Antério? Ne. To je blbost. Gottfredův Antério... Gottfredo neměl Antéria. Odalricův Antério? Odalricův Antério, no. A tak je to jeho táta. Podporujeme rodinné, vychovává. Asi je to dobrý, no. Nebudeme mu do toho kecat. Ono, přiznejme si, že on Odalric taky asi brzo umře. Koukám, že životnost zas tak velkou v rodině nemáme, kromě Antéria. Hele, Lutfred před smrtí nás pozval na akci.
Jdem na to. Jej. Ludfrede, chlapče, prosím mě neumři, jo? Jako jestli musíš, dobře, tak zlobit se nebudem, ale ideálně neumři. Tak, Enzo. No tak, jako. Heleďte, Enzo je chrabrý. Enzo je spravedlivý, já proti němu nutně nic nemám, ale je úplně na nic. Tak jo, Enzo, najdeme ti nějakou dobrou manželku. Hele, Fausta. Je tvrdohlavá jako mezek, to není zas tak dobrý. Co? Dubchoblaj. Mor. Ježíš, ano, ne, Mor má deprese. Ale znělo to dobře, chápete mě. Alexandra je zase těhotná a zároveň je to příbuzná, takže to snad ani radši ne. Antonina. Ta je nějaká moc ambiciózní, to by se asi Enzovi nelíbilo. Tahle by mohla být dobrá jednou. Van Flandern. Saracin. Ano, tu berem. Ta je právě dobře. Ježišmarja, vikingové. Fuj. Ještě, že máme přímořský provincie. Řekl si vévoda Anterio. No, tahle válka už je koukám dost pro... Ale, moment. Koukám, že italská armáda se nějak sformovala. Tak co pak, biskup Trogodorio nás chce seznámit. Ale asi si nerozumíme. Ale jo, tak jo. Zkusíme se skamarádit. Já si myslím, že Anterio je docela přátelský člověk, cože? Alexandro. Ty ženská bláznivá. Kdo je vévoda Alberto II? On nám zneuctil dceru. Teda dceru, sestru. Ta je ještě horší, musíme ji někomu dát zase. Než to bude horší, poruboha, on si ji těžko veme, no. Leon, strategos, Strákie, no. To je bohatý pán, ale taky má, než to vice, tak to ne, a je to blázen. Co třeba... Hele, Jiřík, ježišmarja, to je nějaký bejvalej pohán, to ne. Nějaká pořádná rodina tu někde není? Asi těžko, co? Toto chci moc, no, to je ten problém, nevadí. Tak jo, tak Leon. Děvče, tohle teda jako to nebylo hezký. Já teda tu dceru ti neberem, jo. Já ji i vychovám ve víře, ale teda novej rod z ní začal. Ale bylo by hezký ten rod nějak rozšířit, to by bylo zajímavý. Banditi popravujeme na potkání. Adalberto, ty parchante. To nám nepomůže, no. Respektive dostaneme strašně na držku hlavně. Jako možná, kdybychom najali hodně žoldáků, ale teda... Ale byla by to válka o čest, jako to bych chtěl jenom zdůraznit. A co je tohle? Adelia di Saluzzo. Co to je za ženskou? To je Luitfredova manželka, no jako... Tak smysl by to dávalo, jenom vím, že dostaneme na držku. Ale na druhou stranu, zeptejme se teď sami sebe. Co by udělal starý Anterio, když mu tu rodinu tolik běží? Si můžeme půjčit na žoldáky, lidi jdeme do toho. A Dalbert nás tady úplně naprosto zle urazil a zneuctil čest naší rodiny. A to si prostě nenecháme líbit, ne? Krucinál. Co bychom to jinak byli za italský rod, kdybychom si to líbit nechali? No dobře, ale potřebujeme trošku lepší žoldáky teda, než tady ty zbytky čehosi. A všichni jsou najatý, no to je problém pak, jako že jo. Takže nám asi nezbývá, než vzít tyhle kluky. Tak. Půjčit si prachy od židů, což on třeba náš král zase židy vyžene někdy, tak by to mohlo být fajn, pane, protože těch toskánců je milion a půl. No je jich asi jako nás. Což nikdy není dobrý. Tak, vždycky je lepší, když je vás víc. Takže na pravé křídlo dáme Sila, kapitána našich španělských žoldáků, na levé křídlo Lučína, našeho lékaře a v středu bude velet Anterio.
No. Jako. Víte co, ještě jinak to uděláme. Středu bude velet silo a tady na kraj dáme Vincenza. Dobře, nic víc asi nemůžeme dělat teď. Kdy tam dorazíte, kuci? 14. srpna a my 8. Yes, please, zkusíme se tam ubránit. V Janovských horách. Dobrý. Už jdou. Ano, bitva začala. Říkal jsem v Janovských horách, jsem normální. Ty tam bude rovinka, že jo? Nevadí, uvidíme. Hold, buď to prohrajeme, nebo to vyhrajeme. Ona ve finále, ta válka, není tak zásadní a spíš jde o to, že starý Antério už je trošku dementní a ožralej a ta věc ho prostě naštvala a měl chuť někoho zabít, no. Co vám na to můžu říct? Tak, Enzo si bude brát konečně Sarazin, to berem. To je hezký jméno. Hele, dostal. Možná to vyhrajeme. Vyhráli jsme, kluci, pánové. Rychle kupředu, dobijeme Orvieto. Možná dobijeme Orvieto, to zase jako nebudeme asi teďka hrotit. Kde je Teofilakt? To je... Kdo je sakra Teofilakt? To je... Oh. To je vůbec hrozný bastard. Karolo, jo, ty furt čekáš, ještě vyroste manžel, no. Děvče, já ti na jednu stranu rozumím v tomhle. Ale Teofilakte, budeš knězem jednou, no. Seš moc podezřelý bastard. Jo, požádáme Trogodoria, aby nám... No, možná by nám poslal peníze. Peníze, zeptáme se ho o peníze. Případně můžeme pak najmout ještě jedný žoldák, kdyby to bylo skutečně potřeba. Ale dobrý je, že jsme docela způsobili pěkný ztráty našim nepřátelům. V první bitvě hned. Ještě kdybychom je v jedný porazili, tak už dobijeme Orvieto a je v podstatě po válce. Oh. Díky, biskupe. Ne, že by ty prachy byly tak těžký, ale bránit se tomu rozhodně nebudeme. Tak, rychle na Orvieto a jakmile to půjde. Koukám, že vikingové nám tady stále pomáhají svým způsobem. A druhá bitva. Bitva u Narny. To je skoro Narnie, ale řekněme si na rovinu, že úplně... Oh no! Ježišmaria. Antério umřel. Sakra, vévoda je mrtev, ať žije vévoda, ale... pane bože, dobře. Antério tady zemřel v 72 letech. Byl to sice člověk líný, nenažraný, ale také věrný svým manželkám, velice zbožný. A ačkoliv inteligence moc nepobral, tak se alespoň snažil vzdělávat. A přiznejme si, že jeho vztah k rodině byl poměrně dobrý. Aspoň něco. Takže... Antério zemřel. Jak vlastně umřel? No, přirozená smrt, to je jasný. Luitfredo pokračuje v rodinné tradici, to je fajn. A nastoupí po něm Odalric. No, který nebude ale vládnout dlouho, to nevadí. Tak, jako nástupce. No, já myslím, že Luitfredo je dost v depresi na to, aby tyhle věci řešil. Budeme volit Valentína ze Sardinie. Kde to máme? Tady, tak. No a uvidíme, válku asi už dobojujeme. Myslím, že to pro Luitfreda je stejně spíš taková symbolická věc. Tak, koho jmenujeme kancléřem? Trogodoria. Ano, to je náš dlouhodobý přítel. Koho maršálem? Abondancio nevypadá zle, bereme ho. Stewardem Enrico určitě. A kaplanem... Odalric by byl loajální, ale... A Giolo je špatný kněz a Vratislav má rád kluky. Jo, Odalric, správně. Kámoši až na prvním místě, daně budeme potřebovat vybírat mimochodem. To se teď bude docela hodit, stejně jako víc vojáků. No, máme docela pěknou radu, bych řekl. Možná si trošku pohrajeme se zákonama, když bude čas. No a kdo bude regentem? Torgodorio, možná spíš náš nástupce Odalric, že jo, to je taková dobrá tradice. Tak, číšníkem Trogodorio, to si zase zaslouží. Už za tu pomoc ve válce, která sice možná nebyla tak zásadní, ale jako... Zlý to taky nebylo. A Severino, ježiš, takových krásných zajatců, zaplatíš se? Nezaplatíš, tak běž. I když, moment, co je vlastně Luitfred? Jo, je hodný, i když dovede být podlý.
Je spokojený se svým stavem, je cynik a je zbabělec. No tak. Asi nic šokujícího úplně. Tak, Ayulf se vyplatí a ty běž sám. No dobrá, přátelé. Loučím se s vámi od obleženého Orvieta a budu se těšit na další setkání. Uvidíme se. Zatím.